Andra odstartuje první vůz, původní motor a na vozu je originální karoserie. Ano. Karoserie není původní, ale odpovídá původní dokumentaci. Na vozu je původní karoserie originál. A hodně to bylo vážno, protože 96 amerických Benhard Steinbichl, vozidlo Willys, Vipet Overland, rok výroby 1926. Thomas Glass s vozidlem Austin, je Austin 7 speciál, rok výroby 1927. Rok výroby 1936, vodní motor originální karoserie.